kolumbijská policie ve čtvrtek oznámila přerušení významné drogové tepny. Prostřednictvím této cesty bylo denně přepravováno na 2 tuny kokainu malými letadly kolumbijského letectva přes Mexiko do USA. V operaci Bouře bylo i díky pomoci amerického národního úřadu pro kontrolu obchodu s drogami zatčeno 25 Kolumbijců a 1 Panamec. Pro podezření z napomáhání v přepravě drog oficiálními letadly, která úřadům nebyla ničím podezřelá, bylo zatčeno také 5 příslušníků kolumbijského letectva. Podle velitele kolumbijské národní policie generála Oscara Naraya požadují vydání 4 z nich také Spojené státy. Tuto druhou fázi naší operace jsme nazvali Bouře. Zatkli jsme během ní 26 obchodníků s drogami. U 4 z nich je požadováno vydání. Vyšetřování trvalo dohromady 2 roky. Dnes jsme prohledali na 21 míst, především v Barranquille, Santa Martě, Cartagena, Monterrey a Bogotě. Kolumbie se dnes ještě stále drží mezi hlavními světovými producenty kokainu. Přesto zde díky rozhodné protidrogové politice prezidenta Alvara Uribeho a podpoře Spojených států došlo k výraznému poklesu násilí a produkce kokainu. Současný prezident Juan Manuel Santos se zavázal v tomto přístupu pokračovat. V květnu oznámil vypracování nového bezpečnostního plánu, jehož cílem je v příštích 3 letech rozbití zločineckých gangů, minimalizace obchodu s drogami a celkové zlepšení bezpečnostní situace.